Často se mi stává, že mi diváci píší s dotazem ohledně svého portfolia a velice často to vypadá zhruba takto. Ahoj, myslíš si, že Vanguard FTSE All World, iShares Core S&P 500 a iShares Nasdaq 100 ETF dobré portfolio? Jelikož mi v poslední době chodí podobné dotazy často a podobné myslím doslova portfolio složené z těchto tří nebo stejně zaměřených ETF, Chtěl bych se o tom rozpovídat, protože to může být užitečné pro spoustu lidí. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy vítejte v investiční Bramboře. Na úvod bych chtěl říct, že oceňuji, že se lidé chtějí poradit. Často se jedná o nováčky, kteří investování objevili před pár týdny a značením se hrnou do stavby investičního portfolia. Je však hodně věcí, na které je třeba si dát pozor a začátečník ještě nezná všechny nuance a je tedy správné, že se chce poradit. Portfolio složené z těchto tří ETF může dávat smysl, pokud to má člověk dobře promyšlené a ví, co dělá. Ale osobně si myslím, že ve většině případů to lidé nevědí a portfolio si postaví víceméně náhodně z ETF, o kterých nejčastěji čtou na internetu a které měly v posledních letech skvělou návratnost. Dávra mluvil o SP 500, tak toho musí mít v portfoliu. Richard investuje do Vanguard FTSE All World, šup tam s ním. Index Nasdaq 100 měl skvělé výnosy a technologie jsou sexy a věřím jim do budoucna, no tak si ho dám taky do portfolia, proč ne? Nechci, aby tohle video znělo jako výtka. Každý nějak začíná. I já začínal s investováním naprosto náhodně, když jsem si koupil provařený čes, protože všichni přece potřebujeme elektřinu a hned na to erste Protože jsem klientem České spořitelny a proto je ta akcie určitě dobrá. Od té doby jsem se hodně dozvěděl a několikrát změnil svůj investiční styl, než jsem se dopracoval k pasivnímu investování a k portfoliu, které držím dnes. A byl bych naivní, kdybych si myslel, že k žádnému dalšímu vývoji v budoucnu nedojde. Co je tedy špatně na portfoliu složeném z těchto tří ETF? Přičemž znovu dodávám, že na tom nemusí být špatně nic. Pokud při sestavování člověk věděl, co dělá a je to záměrné. Začneme u toho, proč vůbec investovat pasivně. Na trhu jsou tisíce akciových firm z mnoha odvětví podnikání, působící jak regionálně, tak globálně po celém světě. Amatérský investor stojí před naprosto monumentálním úkolem: které akciové firmy vybrat, z jakých odvětví, z jakých zemí či regionů a jaký jim dát mezi sebou poměr. Chci všechny akcie držet stejným dílem, chci některým dát přednost, a pokud ano, proč? Nejjednodušším řešením této otázky je dát na moudrost davů, o které jsem mluvil v předchozí epizodě. Jednotliví investoři často dělají kvůli osobním zkreslením chyby, ale všichni investoři dohromady svými nákupy a prodeji dokáží relativně přesně určit správnou cenu akcí a tím i jejich podíl vůči ostatním. Investoři kolektivní inteligenci vyhodnotí, jak jsou jednotlivé akciové firmy, průmyslová odvětví země a regiony hodnotné, perspektivní a rizikové a jak si stojí v pomyslném žebříčku všech akcí. Globální portfolio vážené na základě tržní kapitalizace nemá žádné favority. Je to vanila portfolio. Všechny akcie, odvětví a země jsou vzhledem k očekávanému výnosu a riziku naceněny relativně správně, nic nemá přednost před ostatním. Pokud pasivně kopírujeme globální akciový trh, kde jednotlivé akcie držíme na základě jejich tržní kapitalizace, jejich hodnoty, necháváme trhy, čili všechny investory na planetě, aby kolektivní inteligenci určovali, do jakých akcí a v jakém poměru budeme investovat. Takovou investicí sázíme pouze na to, že globálně akciové trhy dlouhodobě porostou, čili že i v budoucnu budou existovat firmy, které budou stále efektivněji a levněji nabízet nové výrobky a služby o které budou mít lidé zájem. Je to sázka na lidskou podnikavost. Toho je možné dosáhnout investicí pouze do jednoho jediného globálního ETF, přičemž nedávno jsem je porovnával a hodnotil v této epizodě. Jako u příkladu zůstanu v tomto videu u Vanguard FTSE All World, ticker symbol v 2 Základem investičního portfolia dlouhodobého pasivního investora může být tedy TVCE, který obsahuje skoro všechno ze světa akcí. Jsou v něm obsaženy technologické firmy, firmy těžící a pěstující komodity, firmy podnikající v nemovitostech, zdravotnictví a tak dále. Přidáním dalšího ETF vytváříme často překryv, overlap. Nepřidáváme totiž nic nového, ale jen navyšujeme podíl akcí, které už jsou v ETF zastoupeny. Spousta investorů si myslí, že čím více různých ETF a akcí budou mít v portfoliu, tím více jsou diverzifikovaní. To nemusí být pravda. Pokud je základem globální portfolio, které už vše obsahuje a je tedy z hlediska akcí maximálně diverzifikované, tak přidáním dalších akciových ETF svou diverzifikaci nemusíme zvýšit, ale dokonce ji můžeme ve většině případů snížit. Když by například základem portfolia bylo V2TVCE a k tomu přidáme ETF na SP 500, což je 500 největších akcí ze Spojených států, tak vytváříme obrovský překryv. V2TVCE jakožto globální ETF už totiž americké akcie obsahuje. A jelikož mají Spojené státy stabilní podnikatelské prostředí a existuje na nich obrovské množství hodnotných a perspektivních firem, jsou tyto akcie investory po celém světě vyhodnoceny jako žádané a představují 60% hodnoty globálních akciových trhů. To znamená, že v 2 TVCE je z nadpoloviční většiny tvořené akciemi z USA, čili tvořené S&P 500 a jen zbývajících 40% jsou akcie ze zbývajících zhruba 50 trhů světa. Akcie z Evropy a Azie kolektivní inteligence všech investorů vyhodnotila jako méně hodnotné a jsou proto zastoupeny méně než Spojené státy. Když k V2TVCE, které už ze 60 obsahuje americké akcie, přidáme ETF na SP500, zvyšujeme podíl amerických firm v portfoliu. Například portfolio složené půl na půl bude obsahovat 80 amerických akcí a jen 20 akcí ze zbytku světa. Přidáním SP500 a tudíž navyšením podílu amerických akcí Přestáváme investovat pasivně, protože aktivně říkáme, že se globální trhy, čili všichni investoři na světě, pletou. Aktivně se rozhodujeme, že 60 amerických akcí je málo a chceme jich mít více. To je velice odvážné tvrzení, které by mělo být podložené velice dobrými důvody. Často lidé říkají, že Americe prostě věří, že tamní firmy budou výnosnější než v Evropě, že historicky byly americké akcie jedny z nejvýnosnějších na celém světě a bude tomu tak i do budoucna, že tam vzniká nejvíce nových a inovativních firem. Ale tohle všechno nejsou žádné novinky. Tohle všechno kolektivní inteligence moc dobře ví a je to v ceně amerických akcí započítané. Přesně proto mají americké akcie globálně nadpoloviční podíl. Přesně proto má jen jedna jediná země 60 zatímco zbývajících 50 má dohromady jen 40. Navýšením podílu amerických akcí tak koncentrujeme naše riziko v USA. Pokud se s americkými akciemi něco stane, ať už pozitivního nebo negativního, bude ten, kdo jich má více, zasažen více. Pokud porostou a budete jich mít vyšší podíl, bude se vám dařit více než globálnímu portfoliu. Zároveň stále ale vystaveni riziku, že když se jim dařit nebude, tak to odnesete více než investoři, kteří drží menší podíl amerických akcí. USA si samozřejmě můžete v příkladu vyměnit za jakoukoliv jinou zemi, region, odvětví či individuální akcí. Dále tím, že některým akcím přidáváme, musíme jiným akcím ubrat. Když přidáme Americe, musí zákonitě přijít zbytek světa zkrátka. Kromě toho, že tedy koncentrujeme rizika na jednom trhu, Snížujeme i naši diverzifikaci. Už jenom to, že americké akcie zvedneme ze 60 na 70 snížíme podíl zbytku akcí ze 40 na 30 To je snížení o čtvrtinu, o 25 K tomu by měl být člověk velice padné důvody. Takže přidání SP 500 k V2TVCE. Zvyšujeme riziko a snižujeme diverzifikaci, protože s tímto portfoliem zvyšujeme podíl USA na úkor zbytku světa. Narušili jsme tržní rovnováhu a naše portfolio se nestalo bezpečnějším a nestalo se diverzifikovanějším, ale přesně naopak. Přidání ETF na Nasdaq 100 je to samé na Entou. NASDAQ 100 není tržní index, nezahrnuje všechny firmy a sektory, je značně koncentrovaný v malém množství gigantických firm. Deset největších firm v tomto indexu představuje 50 jeho hodnoty. To je zatraceně velká koncentrace a velice nízká diverzifikace. A jelikož se jedná o převážně americké firmy, které jsou všechny zastoupeny jak v SP 500, tak v globálním portfoliu, tak jen dále násobíme všechny problémy, které jsem popsal. Jen více koncentrujeme rizika v USA, více snižujeme už tak nízký podíl zbytku světa a tím i diverzifikaci portfolia. Nemusí to být špatně, pokud to děláme záměrně, pokud si myslíme, že se kolektivní inteligence trhu plete a pokud máme pro navýšení dobré důvody a důkazy, což přiznejme si, málo kdo něco takového má. Beřejně dostupné informace. Už jsou v cenách akcí započítané. Když jsou dobré důvody, tak nic z toho nevadí. Já třeba záměrně navyšuji podíl ve vybraných skupinách akcí a to skrze faktorové investování. Skrze faktory podstupuju unikátní druhý rizik, které nejsou v globálním akciovém tržním portfoliu obsaženy. V tomto případě je navýšení rizika spojené s vyšším očekávaným výnosem a tato rizika jsou unikátní a odlišná od rizik v globálním portfoliu, takže svou diverzifikaci zvyšují. Ne všechny ETF tedy v kombinaci s globálním portfoliem snižují diverzifikaci. Dalším důležitým bodem je i podíl jednotlivých ETF. Tím se spousta začátečníků nezabývá. Mají jen seznam ETF a akcí a kolik do čeho chtějí investovat zatím neřeší. Přitom jestli budou mít 90% v 2 TVCE a 10% S&P 500, nebo obráceně, je naprosto zásadní rozdíl v tom, do čeho investují, jak jsou diverzifikovaní a jaká rizika podstupují. Postavit si portfolio může být tak jednoduché, jako investovat pouze do v 2 nic neřešit a spolehnout se na to, že dlouhodobě převládne moudrost DAVů. Může to však být až tak složité, jak si to uděláte. Můžete si hrát s poměry jednotlivých akcí, sektorů, zemí a regionů a lámat si desítky hodin hlavu nad tím, jestli se trh plete a kde přidat a kde ubrat. Můžete mít desítky ETF, které mezi sebou budete takticky balancovat a měnit podle současného vývoje. Nestavte si ale prosím portfolio na základě náhody a minulých výnosů. Nepřidávejte si ETF na SP 500 jen proto, že je populární a že se Americe v minulosti dařilo. Mějte pro přidání dobře promyšlené důvody a rozmyslete si, jak moc chcete Ameriku navýšit oproti její výchozí tržní hodnotě a uvědomte si, že tím ubíráte jiným akcím. To samé s ETF na NASDAQ 100. V kolika ETF musíte mít zastoupený Apple, Microsoft, Google, Teslu a Facebook? Všechny tyto akcie jsou vysokými podíly obsaženy jak ve V2TVCE, tak v SP 500, tak v NASDAQu. Opravdu jich musíte mít tolik, když už je jejich podíl jen v globálním ETF dost vysoký? Bezpádných důvodů tedy nenavyšujte. A ještě jedna věc, nevybírejte si ETF podle popularity. Vybírejte si ho podle toho, co ETF představuje, čili jaké akcie obsahuje a jak se to slučuje s ostatními akciemi, které už držíte v jiných ETF. To, že se ETF jmenuje jinak nebo sleduje jiný index, neznamená, že obsahuje úplně jiné akcie. Spousta indexů a ETF dělá takřka to samé nebo něco velice podobného. Nahlédněte tedy pod pokličku. Podívejte se do fact sheetu, jaká je strategie ETF a indexu, který kopíruje, jakých je 10 největších pozic, jaké je sektorové a geografické rozložení. Jestli nevíte, co ETF ve vašem portfoliu obsahují, investujete na slepo a to je špatně. Samozřejmě s výjimkou globálního ETF, kde vám to může být úplně jedno, protože obsahuje všechno. A pokud při sestavování portfolia začínáte výběrem ETF, tak začínáte od konce. Výběr konkrétních produktů je totiž až na posledním místě. Začátek cesty k investičnímu portfoliu je finanční plán, o kterém mluvím v tomto videu, a po něm následuje výběr jednotlivých investičních tříd. Teprve až když máte určené třídy aktiv a jejich poměry, hledáte pro ně vhodné produkty. Začněte od začátku, ne od konce. Pokud vám má videa pomáhají dělat lepší investiční rozhodnutí, budu rád, když je budete sdílet s lidmi, kterým by mohla pomoct. Podpořit mě můžete skrze členskou sekci přes odkaz pod videem. V členské sekci za odměnu dostanete dřívejší přístup k novým videím, pravidelné měsíční updaty mého portfolia a přes 13 bonusových videí navíc. Případně mě můžete podpořit libovolnou částku napřímo přes QR kód. Díky všem členům v členské sekci i všem, kteří mě podpořili jednorázově. Díky vám se můžu investičním bramboře věnovat naplno. Uvidíme se v příštím videu a pamatujte, kdo umí zacházet s penězi, ten prožije bohatší život. Bye bye!